Děkujeme moc! Děkujeme moc! Tak co, máte dobrou náladu? Jsem crazy, asi zkouzím, trochu pokolení snad si zasloužím. Zlá nejsem, po lásce toužím, jsem jaká jsem, dej mi šanci. Jsem jaká jsem, dej mi šanci. Jsem crazy, asi už bouzním, trochu pochopení snad si zasloužím. Zlá nejsem, po lásce toužím, jsem jaká jsem, dej mi šanci. Kámo, řekni, proč jsem tolik nazývá, jsem jen holka, co si život užívá, na co stýrá si být prostě upřímná, jsem crazy, tak, přesně tak. No tak, holky, když už se bavíme o tom kamarádství, co kdybychom si dali písničku, která je o kamarádství a jmenuje se Šéfka. děkujeme moc! Děkujeme moc! Super, byli jste naprosto skvělí. Už na začátek si to tu s vámi mega moc užíváte. Si to s vámi mega moc užíváme. Tyjo, úplně jste mi fakt ale zlepšili náladu. Teda, ne, že bych ji předtím neměla dobrou. Měla jsem ji dobrou. Vlastně měla jsem ji skvělou. No ale teď se skvělá posunula na top skvělá. Prostě lepší než skvělá. Nevím úplně, jakým slovem to mám říct. Chápete? Nedělit si za mě stranu. Dobrá nálada je důležitá. Když máš dobrou náladu, hned je svět hezčí. A i ostatním se líbíš víc, když se usmíváš. To je jasný. Víte co, holky, mám pro vás takovou challenge. No super. A když jste smutný a chcete vypadat vesele, můžete si třeba pustit hudbu, nebo si zaběhat, prostě něco pomáhá, když si třeba zaběhám, nebo tak. No a přesně o tohle tématu máme další písničku. Rovnako aj tebe dávam takto tabuľku a urob si tam rovnako ako tvoj kolega očíslovanie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lebo bude 10 otázok a ku každému číslu dáš odpoveď. A teraz tretí súťažiaci, ako sa voláš? She